Ahoj všichni, vítejte u recenze nového telefonu společnosti OnePlus. Společnosti, která se vždycky pyšnila tím, že vyrábí takzvaný zabijáky vlajkových lodí, že jo. Ale to se přece jenom v poslední době začalo trošku měnit, nebo ne? Už loni jsme si přeci všichni říkali, že modely 7T a 7 Pro jsou de facto takový neoficiální vlajkový lodě. Specifikace na to byly, jenom tu a tam chybělo prostě pár drobností. Což se letos ve OnePlus rozhodli napravit, ale otázkou zůstává, skutečně se jim to podařilo a vychytali všechny ty nedostatky, tak přesně na to se dneska podíváme. Jak už asi z Instagramu víte, tak na recenzi máme samozřejmě obě verze, jak OnePlus 8, tak i OnePlus 8 Pro. Každopádně, dneska se bude dělat pouze jenom jeden model, a to ten slabší, čili vanilková OnePlus 8. Pokud chcete recenze na proučto, tak vydržte zhruba, já nevím, 14 dní a bude to. Takže, OnePlus 8. Musím říct, že za poslední dva týdny, co ten telefon používám, mám celkem rozporuplný pocity. Ne ohledně toho, jestli je to dobrý nebo špatný telefon. To rozhodně ne. Už jenom tady ta základní verze je opravdu skvělá, a to i přesto, že nenabízí prakticky nic novýho. Jasný, je tady silnější procesor s 5G čipem a neustále se o pár centimetrů mění velikost displeje. Ale v základu je to pořád ten stejný 90Hz Fluid AMOLED displej s poměrem stran 20:9 a podporou HDR+. Za esteticky výraznější změny se tady potom dají považovat nově zaoblený okraje, které jsou právě i tady u té základní verze. Ty okraje ale tentokrát nejsou až tak ostrý, jak u tomu bylo například u 7 Pro, ale jsou trošku mírnější. Tam u té 7 Pro verze mě to vyloženě štvalo a neustále jsem se překlikával nebo omylem vypínal aplikace. Tady je to opravdu mírnější a musím říct, že konečně se mi to zalíbilo. Ono vlastně já celkově musím říct, že co do vzhledu a designu se ta letošní verze opravdu dost povedla. Hliníkový rámečky a matný, až by se dalo říct, mléčný sklo je, chtěl jsem říct, inovace, což je ale blbost, je to prostě pěkná změna, která obou modelům rozhodně prospěla. Přece jenom menší inovace by tady byla, a to v podobě průstřelu na selfie kameru, které je v levém horním rohu. Tady je hezky vidět, jak se OnePlus snaží jít z trendy a nezůstávat pozadu. Loni to byla výjížděcí kamerka nebo kapkovitej noč, letos je to prostě průstřel obrazovky. A já musím říct, well done. Zbytek telefonu má potom takovýto své standardní osazení, na který jsme všichni zvyklí. Vlevo je ovládání hlasitosti, vpravo potom power button se sliderem pro vypínání nebo zapínání zvuku a na spodní straně je USB-C a poměrně dobře znějící repráček. Plus je tady samozřejmě pod displejem stále pohotová a efektivní čtečka otisků prstů, vůči který nemůžu prakticky říct jediný špatný slovo. Mimochodem, opět jsme tady bez jacku pro sluchátka, což musím říct, že v roce 2020 už mi de facto ani nevadí. Prakticky už doma nemám ani jackový sluchátka, všechno mám na Bluetooth, čili asi takhle. Doba pokročila, je třeba se posunout dál. Určitě jste taky slyšeli zvěstí o nějaký IP ochraně, tak stále musím říct, že tady žádná IP ochrana není, což už je fakt na poklepání si na hlavu. Každý rok se zvyšuje cena a každý rok máme pouze neoficiální, nepotvrzenou ochranu. Sice se říká, že u vybraných amerických prodejců by oficiální IP68 ochrana měla být, ale upřímně nevím, co je na tom pravdy. Každopádně u nás stále nic a OnePlus 8 i tak zůstává stále neoficiálně voděodolný. Software, hardware a baterka. Doufám, že se na mě nebudete zlobit, ale vezmu to tady trošku hopem. Stejně všichni víme, co se dá tady očekávat. Nadupanej Snapdragon 865, 8 GB operační paměti a 128 GB úložního prostoru. To všechno za krásných 20 000 korun v případě, že si pořídíte tu slabší a taky levnější variantu. Pokud ovšem budete chtít tady ten model, který mám v ruce, to znamená 12 GB operační paměti a 256 GB úložního prostoru, tak si připravte zhruba o 3 až 4 000 navíc. Wow, já vím, je to celkem pálka. Každopádně svižný hardware tady doplňuje Android 10 a jedna z nejlepších, neli vůbec nejlepší nadstavba na trhu, Oxygen OS 10.0. Ta je jako vždycky nekompromisně geniální a musím u ní vyzdvihnout především její rychlost a možnost upravit si vzhled prostředí k obrazu svýmu. Konkrétně tady mluvím o sekci vlastní nastavení. Tam si můžete změnit barvu a tvar ikon, jejich zvýraznění nebo si nastavit animaci otisku prstu. Já vím, je to blbost, ale upřímně zasekl jsem se tady u toho nastavení na dobrých 20 minut. Mimo to, jak už název napovídá, máte tady plnou podporu sítě 5G, taky NFCčka, Bluetooth 5.1 a navigací, jako je GLONASS, Galileo nebo AGPS. Musím se docela přiznat, že mě opět zklamalo, že tady není bezdrátový nabíjení, což jsem, já nevím, asi tak nějak bláhově očekával, zvlášť vzhledem k té ceně, která není zrovna nízká, že jo. Za 23 000 korun si myslím, že by neměl být problém tam tu součástku přidat, že jo, protože kolik to reálně může tak nějak stát? Pár dolarů?
Ať už je to jak chce, tak místo toho tady máme alespoň 30W rychlonabíjení, se kterým se na 50% dostanete za zhruba 20 minut. Každopádně baterka má 4300 mAh a i se zapnutým 90Hz displejem a já jsem na plnej CRS, se skrze jeden den dostanete naprosto bez problému. O víkendu jsme s přítelkyní jeli na výlet, kde jsem měl zapnutou navigaci, měl jsem zaplý data, bluetooth a samozřejmě taky polohu a na konci dne jsem měl stále zhruba 15 až 10% baterky, což je super. Mám totiž podezření, že letos je to trošku optimalizovanější, což jsem upřímně nečekal, ale rozhodně mě to mile potěšilo. Pokud jde o fotky, tak oproti loňsku tady nemáme telefotokameru, což nás všechny hrozně mrzí, ale místo toho tady máme dedikovanou 2-megapixelovou makrokameru. Tady ta kamerka jen tak mezi náma tady upřímně taky bejt nemusela. Za těch 14 dní, co telefon mám, jsem makro využil asi jenom 3x a to jenom proto, abych měl fotky do tady tohohle videa. Ty snímky nejsou zrovna perfektní, jsou takový nějaký a vlastně ani nevypadají jako makrofotky. Nepopírám, že je sranda si s tím hrát, ale obecně už jsem viděl lepší makrofotky od levnějších telefonů. Klasický fotky obstarává 48MP kamera se světelností f/1.8 a musím říct, že no, ty fotky jsou de facto stejný jako loni. Opět musím sáhnout k tomu, že vzhledem ke stále vyšší a vyšší ceně u toho telefonu není prakticky nic novýho nebo žádná razantní změna. Ty fotky jsou sice ostrý a mají pěkný detaily, ale celkově nezdají se vám tak trošku mdlý a bez barvy? Mně totiž osobně přijde, jako kdyby někdo sáhl na nastavení saturace a prostě ji stáhl dolů. Upřímně znám spoustu jiných a samozřejmě taky levnějších telefonů, který dělají stejný neli mnohdy mnohem lepší fotky. Přiznám, že za slunečního opravdu jasného dne to ještě jde a ty fotky vypadají krásně, ale jakmile zapadne slunko, je to těžký průměr, který překvapivě zachraňuje až noční režim. Neříkám, že noční fotky jsou bezvadný. Stále Huawei tady v tom ohledu nekompromisně vede. Ty fotky mají v sobě samozřejmě šum a když si je přiblížíte, tak nejsou tak úplně nejostřejší. Přesto si nemůžu pomoct a musím říct, že ty noční fotky na mě působí trošku kouzelně a mají opravdu skvělou atmosféru. No a jako poslední tady máme 16MP ultraširokou kameru se světelností f/2.2, což mezi náma není zrovna nejlepší. Přiznám se, že tady tu kamerku jsem moc nepoužíval a když už jsem na ní v rámci testování přepnul, tak výsledek byl stejný jako u hlavního snímače. Má pěkný a detailní fotky, ale celkově jsou takový nevýrazný a průměrný. Naproti tomu mě hodně potěšilo video, který můžete nahrávat ve 4K při 60 fps a to buď v klasickém nebo v takzvaném cinematic módu, což přepne obraz do filmovějšího poměru stran 21:9. Kvalita videa je skvělá a velice mě překvapila stabilizace obrazu, díky který video vypadá, jak kdyby bylo natočený pomocí gimbalu. Čili tohle je asi jediná opravdu výraznější změna, kterou tady oproti loňské verzi u fotoaparátu vidím. Pokud to všechno shrnu, tak OnePlus 8 je i letos stále skvělej telefon, u kterého jsem si jeho recenzování opravdu užil. Avšak má jednu takovou docela dost podstatnou vadu na kráse, což je samozřejmě cena. Za těch 20 až 23 tisíc korun si myslím, že to letos opravdu nestojí. Jestli ale i tak prahnete po OnePlusu, tak si můžete našetřit pár tisíc navíc a pořídit si rovnou pro verzi. Ta už má oficiální IP68 ochranu a nově i bezdrátový nabíjení. Jestli ale tady tím směrem jít nechcete, tak rozhodně můžu doporučit, ať se podíváte na loňský model OnePlus 7 Pro, který momentálně seženete za nějakých 16 až 17 tisíc korun, což je opravdu hodně luxusní cena. Tak to je pro dnešek opravdu všechno, díky, že jste se dokoukali až sem, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, klikněte na zvoneček, taky dejte odběr samozřejmě a uvidíme se zase příště, kdy se koukneme na model OnePlus 8 Pro, čili stay tuned. Čus!